Tak. Pomaličku nám to nabíhá. Jak si určitě všímáte, je tady o něco víc zvuku. Čekám tady, kde jsme skončili. A opravdu se mi něco nepěkného stalo se zvukem. A povedlo se mi to teď trošičku napravit, ale nevím, co se stalo. Jestli tam je nějaký hardwareový konflikt nebo co. A rozhodně teď slyším o hodně víc než předtím. Doufám, že vy taky. Takže půjdeme dál. Jdeme dál. Takže já vůbec nevím ani, co mám dělat. Zachránit mi. Ale lidi se mi teď vlastně zabil. No tak, já nevím, koho mám zachraňovat, ok. Ani nevím, kolik mám toho zdravíčka, ale jdeme dál. Znovu mi řekněte, pokud budete slyšet nějak špatně. Jo, není to ta zpívající ryba. No, to si podívám. Mimochodem moje manželka, kterou jsem před chvilkou zabil, vlastně zmizela. Kam šla? Pro jistotu jsem si vytáhl tu sekeru, kterou tam nechala. Ale fakt by mě zajímalo, kam zdrhla. Tady jsem něco slyšel. Slyšíte to? Ale mám ještě ty kaště. Jo. No, to je ta pojistka. Co to bylo? A, je manželka mrtvá. Zlato, jsem doma. Je tam? Ty vole, ona byla vlezlá tady ve skříni nebo kde? Nebo na skříni? Odkud to šla? Jdem dál. Já jsem se lekl. Pojď. Odkud na mě vyskočit, jo? No, asi nevyskočí. Tak, tady musím dát tady toto. Jo. Tak a stairs, to jsou schody. Takže jsem dal elektriku na to schodiště. No já. To jsem čekal, to jsem to chtěl. Blázne, běž ode mě. Co máš v ruce? Úplně si změnil obličej. Úplně bych ho vteřený. Bomba. Au, to bolí, hej. Vyndej to. Vyndej to, ježiši, vytrhni to, hej, ty si máčka, dělej. Co to má? Třeba dělej něco jako, ale. Se tohle mělo stát, ale pravděpodobně jo. Super, hele, čím se to léčím? Dokážu to léčit. Já jsem přišel právě o ruku. Všichni, kdo jste přišli teď na stream, i pořád mi z toho chčí krev.
Seber to? Já to nemůžu sebrat. OK. Sebral jsem ruku a můžu si ji teď vyléčit nějak. Tak co je, jako? Já jsem teď právě vyplýtval všechny svoje léčící vodičky a... Kam mi zmizel pahýl? Ona šla tam dobře a ještě třeba pro takové blbce, jako jsem já, bude možná tady ještě nějaká nová vodička se objevat. Ne, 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 ne. Bomba? Někdo ve splše, halo? Nikdo, dobře, jdeme dál. Tak fajn, tak aspoň mi zmizel pahýl a... Mám tu ruku v inventáři. OK. OK, já jsem si dal svoji ruku do kapsy. Doslova. OK. OK. Kam šlo zase? A kde mám tu sekeru? Proč nemám tu sekeru? Bomba? To je malé, mě to flaglo do hlavy. Super. Jdeme nahoru. Nesýpej. První dveře, OK. Co je to? A, výborně. Nějaká zbraň, konečně. OK, fajn. Tak vy už slyšíte v pohodě, tak doufám, že to je lepší, no, medicínka, beru. Takhle namířím, OK, já myslím... 7 nábojů ve zbrani a 5 ještě bokem. Tak jako já nebudu... Budu šetřit. Šetřit náboje, jsem slyšel, že se musí. Tady jsou 3 boty. Kde je 4? Proč jsou tady jenom 3? Boty, gumák, nebo co to je? Ne, Kanada. Kde je 4. bota? Největší záhada v Resident Evil 7. Kde je 4. bota? Jako? Neserte mě. No nic, popojedem. Popoplujem. No, já se podívám ještě tady, jde tam vlíz? Nejde. Náboje, další náboje. Hej, postel, jako tady někde... Vole, figuríny jsem se vypakl. Postel na půdě. Kdo to má? Jakož slepený i s lepou. OK. Jdeme dál. Plno nábojů. 32 nábojů. Jako... bomba. Televizí, OK. Jdem. Teď už slyším motorovku.
jsem slyšel, že nepřátelé neumí královské dveře. Všichni můžu zabít. OK. Po druhé jsem zabil svoji manželku, nevím jestli to můžu říct, že bych byl svobodný zase. Ještě se zvedne. Welcome to the family, son. Aha, ahoj. To je údajně můj tchán, jestli jsem to správně pochopil. Tak, vítej do rodiny. To je ta vstupní brána, kde jsem před chvilkou zvonil, to jste nemohli otevřít rovnou. Jako. A teď mě tam táhne, OK. Doufám, že teď nebude cutscéna, která nejde přeskočit, protože to nemám rád. Don't you die on us now. You have work to do. No ne, já mám zpátky ruku originálním způsobem. Kancelářskou sešívačkou, nebo co to bylo. Velice originální. Where am I? What the hell? Rise and shine, sleepyhead. It's time for supper. Who are all you people? Where's Mia? Eat it. It's good. Dump some so bitch, but no good if it hit him. Yes. Get out of here, Marguerite. Hit boy's got to eat. He got to have his supper. Come here, boy. Zuni, jaký střeva, ty vole, co to je, fuj. To bych ani doma nejedl. Asi. Shit. God damn it. I'll bet it's that cop again. God damn. To je asi jiná rodina, jako on se normálně zvedne a odejde si. Když má teď uřezanou ruku. Jasné. Jasné. A kde je dědek? Ty vole, kam šel ten dědek? Jo, čau dědku. A babča zůstala, jediná, no, se mu... Ej, ty jsi hýbala hlavou. Humou, hýba. Jsi klebí. Dobře, hra, mám přišit tu ruku. Tak, jdeme dál. Už mám zase dvě ruce, takže... Už mě nic netrápí. Jenom ta babča, hej, ta se dívá fakt jak nějaký. Na zavřený oči. Nicméně, já nemám vůbec nic. Vůbec nic, dobře. Tak, já projdem si to tady. Než se babča vzbudí. Nudná knížka. Dobře. Nudný noviny. A nudný hodiny. To je tady nic. Šuplík. Jasně, do brokovnice. Náboje, tak to už není tak nudný, to už je lepší. Tenhle obraz mají na každé druhé stěně, jako neumíte fotit nic lepšího. Jenom s koberečkem na hlavě.
Aha. Dobrá účtenka, OK. On se musí opřít o každou stěnu, ke které přijde, jo. Dobré, dobře. Tady mu prošel ten dědek stará plesnivá, že jo? Tak. Co tady máme? Nějaký náboje? Moment, to mám v inventáři, že? Vlastně tady toto. OK, tak to tam nechám. Hráč, ještě si projdu tu kuchyň, protože mě zajímá, jo. No. Chlast, léky a střeva, nebo co? Dobrý, tak to v ledničce nemáme. To je dobře. Koš. Prohrabeme koš. Bylinky nějaký. Tráva. Jo. A tady je ta bota. A já jsem hledal, kde je. Není v ní noha. Ne, dobrý, prázdný. A co? Tyjo, že jsem si nevzal tam tu botu předtím. Už bych měl dvě. Stříbrné příbory. Berem. Máme do zastavárny. Tady nikde nic. A už u sebe nemám ty kleště, tak to je blbý. Protože tady je to zamčeno. Tak jo, tak budeme postupovat trošilinku dál. OK. Tady je garáž. A, že to vypadá křehce, ale... Tady ten blbeček neumí používat ani ruky. Jasně, je to slepeno izolepou a tak s tím prostě se nedá nic dělat. Mocná izolepa. Jasně. Takže jdeme dál. Tady je zamčeno. Popojedem. Dědek. Toho asi nechci vidět. Jdem pryč. Tam zvrací. Už jde sem, dobrá. Dobrá. Slyšel jsem, že vždycky můžeš nějak kolem něho proběhnout. Už ho slyším, jak dupe. Tak to zkusím. První dveře, jasně. Tak běž. Já ho zkusím obejít. A mu tam jde. No, tak ho obejde. Tak to bylo těsný, dobře. Co? Klíč. OK, beru, klíč, beru. Fotka nějakýho kluka. OK. Klíč. To někdo zval?
Jasně. Výročí. Lucas 2013, OK. To není tak stará fotka. You won't be long before I find you and kill you. Cože? No to tu jde. OK. Klíč. Here, piggy, piggy, piggy. Prasnátko, OK. Mission for pigs. Ne? Jo? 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 Kde je? Čau! Tak já jsem se tam hlavně slyšel, jsem říkal, když zavřu dveře, zavřu ty dveře. A on jde, dobře, tak ne? Bomba, tak. Tak, teď jsem přišel zase pro změnu o nohu, což je výhodné kombo. Noha s rukou. Ještě noha. Tak, mám si ji prý vzít, ok, dobrý. Tak, a teď ji mám použít. What the fuck? Dobrá medicína. Ty jo, přivaří mi nohu, dobrý. Co děláš, dítku? Já asi půjdu zase někam jako... Půjdu dál? Blázním tady. Blbečku, co děláš za mnou? Ty vole, mě chce snad zabít, nebo co? Bomba? To ale tady nechceš být. Tak jo. Jde za mnou? OK, tak. Jako, jak mu můžu vzít ty dveře? Furt jde za mnou. Ty seš nějaká vtěrka. Furt. Uchyle. Vypadni. Já můžu běhat jak chci, jako on jde furt za mnou. Ještě za mnou mává tou sakru debile. Tak, oběhni to a zůstaň tam. Jak můžu zavřít ty dveře? Já jsem s tímhle inventářem na konzole tak nahrabaný, že to nejde. OK, jako já ho nezabiju. Já ho nezabiju. Jo, nezabiju. Furt je za mnou ten šmír. Jo, furt je za mnou. Tak, teďka to zkusím tedy. Nějak zrychlit. No, pro změnu to teďka vůbec nefunguje. Teď musím ten klíček. Ano, konečně. Ne, nenašel z mě. Běž, dětku. Stará smrada. Půjdeme dál. Já mám tu tendenci každou hru docela pečlivě prozkoumávat. A... Hele, tady je. Aha, ne, sekačka. Penízek. OK. No, pečlivě. Není to zase až tak pečlivé, ale je to lepší, než co jsem viděl, kdo to dělá. Tady někdo dupe. Jak vylezu?
Jokyoku. Já chci vylíct nahoru. Proč? A, už, konečně. Půl hodiny. Fajn, tady to můžu uložit. Tady mám tu bedinku. Mapu, tu beru. A ponožky. Výborně, ponožky se mi budou hodit. A ne, smradlavý ne. Fajn, já si to zase uložím. A vypadá to, že už streamuju další půl hodinu. Takže já to zase pro dnešek utnu, ať to není moc dlouhé. A podíváme se na zbytek této hry, já to bez vás hrát nebudu, budeme to hrát pouze spolu. Na zbytek této hry se podíváme zase v pátek. Takže pro dnešek to je všechno, já se s váma loučím. Nezapomeňte, ve středu si vysíláme spolu Dungeon Keeper 2. Příští pátek budeme pokračovat tady v hře. Mějte se hezky a nezapomeňte, ať vám neuteče ani vteřina herní zábavy. Čau.